Milé věštkyně a čarodějky, vítám vás u tohoto videa, ve kterým vám prozradím, jak jsem poznala Witch. Takže pojďme na to. Witch jsem poprvé uviděla cca ve 4 letech, kdy jsem po starší sestřenici dostala taky ty kartičky, nálepky a z nich jsem si skládala různé příběhy. No třeba takovýhle, podívejte. Phil a Cornelie překvapeně koukají na pana elektrikáře, který opravuje telefonní síť. Zatímco Nigel se zlobí na Haylin, protože mu dostatečně neroztáhla záclony. Haylin to ale nechává chladnou a podává Terení dáreček, ze kterého je Terení velmi překvapená. Bylo tak podobně. Před nástupem do první třídy jsem dostala od babičky, po té samé sestřenici, časopisy. A hned jsem si je s mamkou začala číst. A myslím si, že první časopis, který jsem vůbec otevřela, byl tento. Samozřejmě myšleno z těch Witch časopisů, ne. První bylo asi tak Sluníčko, nebo já nevím. Když už jsem chodila do školy, tak jsem se seznámila se Sarah. Jako taky na tomhle kanále přihlášená, ale netočí jsem. A ona se mě zeptá, hele, znáš těch 5 holek? Já nejdřív nevěděla jakých. A ona mi řekla, ona mi nic neřekla. No, ona se mě prostě zeptala, hele, znáš těch 5 holek? A já nevěděla jaký. A potom jsem řekla, myslíš Winx? A ona řekla, jo, myslím. Ale původně jsem si vzpomněla na Witch, ale zapomněla jsem, jak se jmenujou. A tak jsem mi řekla, jo, ale já původně vlastně myslela jiný, ale zapomněla jsem, jak se jmenujou. Hele, víš co, zítra ti přinesu ukázat časopis. A opravdu jsem jí ho zítra přinesla ukázat. A cítila jsem se strašně důležitě, protože pro mě to byl prostě taky ten časopis pro velký holky. A tak jsme se Sarah koukali na seriály, samý Winx, Witch, jako ráda na to vzpomínám, no. O velkých prázdninách mezi 3. a 4. třídou jsem byla na chalupě, no ostatně jako každý rok, a strašně se mi po Sarah stejskal. A tak jsme si spolu každý večer telefonovali. A jednou mi zavolala a zeptala se, hele, víš, že Witch mají novou proměnu? A já se zeptala, jo, jakou? A ona mi poslala MMSku a tam byly Witch, New Power, ale to jsem tenkrát ještě nevěděla. A tak jsem si řekla, to je hezká. Hele, tak já si taky budu kupovat časopisy Witch. A tak jsem požádala svou druhou babičku a ona mi je každý měsíc kupovala. No do té doby, než se stala taková smutná věc, která otřásla celým witchovským světem. Časopis Witch skončil. Hele, mezi náma. On už stál zaprt, protože se tam ty rubriky opakovaly, komiksy se tam opakovaly. No prostě už to nebylo nic jako dřív. Ale to je jedno, prostě jsem z toho byla smutná. A další důležité datum v mém witchovském životě je před rokem 26. června, kdy jsem si založila tento kanál. Nejdřív jsem na něm točila různý pitominky jako Minecraft Pictures, nebo úplnou blbost jako, já neříkám, že tyhle ty současné videa nejsou blbosti, ale třeba jsem si tam v malování nakreslila Irmu. Udělala jsem z toho video, že se transformuje do přeměny, který jsem asi po týdnu zase smazala. To už tam nenajdete. A asi do března nebo do února jsem tu byla sama, pak se mi tam začal stejskat a pozvala jsem na náš kanál i ostatní holky. Tak jsme tu teď spolu a točíme. A to je asi z tohohle videa všechno a mám na vás takovou anketku. Pokud máte rádi Witch aspoň trošilinku, nebo jste jich věrnou faninkou, tak mi nezapomeňte napsat dolů do komentářů, budu ráda. Takže čau, loučí se s váma Jira. Chcíp.